Pan Odvárka je tady, je, ten je pravej aspoň, když nic jinýho, žádná falešná identita. Tak se podíváme tady na nějaký zprávy. Tohle je taky dobrý, návštěvníci uvízli na vyhlídkovém kole v Brně, obsluha na ně zapomněla. To bych zešílel, ale musím říct, že jsem slyšel ještě o horší kauze, a to když obsluha zapomněla na lidi na řetízkovým kolotoči. Tyhle vyhlíželi, tam ty zvraceli. Chovejte se zde jako doma, ať víme, jak to u vás vypadá. Takovej nadpis, který bych u sebe sám třeba nedoporučoval, aby mě k tomu někdo vybízel. Mohli by být překvapení. Topení zůstane na trojku, komu se to nelíbí, ať zůstane doma. No doma má na dvojku, že jo? Člověk se chce někde ohřát. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.